Ahoj, slyšíte mě i vzadu? Takhle, dobře. Jo. Tak, já jsem Dan Serb, možná mě znáte z akcí, jako je Webexpo nebo Barcampy. A asi neví nikdo, co dělám, většinou se mě ptají, tak já umím i kódovat něco, takže o tom něco povím. Jak už tady prozradili, možná to bude fungovat. Jo. Budu povídat prakticky. Já ještě řeknu, proč to vůbec řešit. Jo? Takovej můj možná praktičtější pohled, ale možná trochu zmíním. Budu trošku opakovat, ale to jsou důležité věci, takže dobrý, že budu opakovat. Jo? První úroveň je, že to vypadá líp. Jo? Když napíšete před tečku mezeru a budete dělat úplně nejhorší ty prasárny, tak to prostě vypadá hrozně i pro naprostýho laika. On třeba neví úplně přesně proč, nebo ví, protože dával ve škole pozor a tohle je věc pravopisu, ale je to lepší. Storyway se to líp zpracovává. Když máte text jednotně vysázený, tak se to prostě s tím líp pracuje. Někdy, jo. Já pak ukážu věci, které asi spíš tomu storyovému zpracování zabránějí. Pak je druhý level, jo? To bylo úplně základní, to jako v podstatě byste dostali pětku z diktátu, kdybyste neudělali správně mezery a takové ty věci. Druhá úroveň, líp se to čte, jo? To je tak nějak u písma očekávatelný. Plyne z toho všem to, že si to ty klienti přečtou, třeba nakoupí v e-shopu, nebo prostě přečtou si ty články, přečtou si ještě další článek. Tam někde patří ke mně, pro mě ta estetika, o který tady hodně mluvil, Skákala, ta prostě taky pomáhá. Pak je třetí úroveň, to můžete potom tady stát a něco povídat moudře, jo. Nebo jste typo geeci, jo, prostě hrozně vás to baví, je to krásný mimochodem, jo. Já třeba neumím namalovat věci a tak, ale prostě písmo mě fascinuje, rád se na to dívám. Prostě, jo, na webu budete trpět vždycky s písmem skoro, jo, tam to prostě nejde udělat tak krásně, jako v tisku většinou. Tak, já připomenu, že sazba je tady s náma dlouho, já jsem si to radši spočítal tady dopředu, 567 let, jo, ten Gutenberg vymyslel tohle je sice asi o 200 let později spray, jako tak, ale ono to bylo furt stejný. Vyvíjelo se to poměrně pomalu, má to teda dost tradici. Jo, to je důležité vědět, že spousta těch věcí vznikla třeba proto, že se to tisklo nějakýma dřevěnýma písmenkama nebo pak kovovejma nebo prostě jakýma. A ne všechno to musí dávat dneska smysl, ale ten obor se vyvíjí. V každém případě vyvíjí, já tam ještě budu zmiňovat věci, mění se. Já ještě řeknu třeba, jenom nechci tady rozjíždět nějaký historii písem, ale co je třeba typický je, že vlastně celou spousty let se snažili udělat písmo vlastně co nejdokonalejší, to znamená jakoby co nejrovnějc ty věci a jakoby aby byly co nějak estetický, ale aby to prostě se jim nerozpíjelo a tak. A když ta technologie dospěla k tomu, že vlastně to umíme vytisknout dneska úplně super ostře na těch offsetech, nebo i dneska na tiskárně běžný laserový to vytisknete jakoby nádherně proti tomu, co tady patlali s těma prostě ručníma věcma na ručním papíře, tak vlastně se přišlo na to, že to je jako, že se to blbě čte, protože je to moc třeba dokonalý, jo? Takže potom se třeba v těch digitálních písmech nebo v těch elektronických písmech upravuje vlastně to písmo tak, aby nebylo úplně pravidelný, aby to bylo příjemnější na koukání. Tak, to jsem se zase rozkecel o něčem. Tak, pravidla jsou většinou kvůli čitelnosti. Jo? Všechny ty pravidla, co jsou, tak opravdu, já mám pocit, že skoro u každého se dá aplikovat říct jako čitelnost. Jo? Už jenom to, i kdyby se to dalo napsat různě, nebo vysázet, nebo ukázat, tak to, že ten člověk je na to zvyklý za těch 567 let, nebo kolik žil zrovna, tak znamená, že se mu to bude líp číst, úplně jednoduše, jo? Protože prostě nemusí o tom přemýšlet, prostě jede po tom textu. Ty pravidla se mimochodem liší pro různý jazyky. Já tady budu mluvit převážně o češtině, občas zmíním angličtinu. Pokud byste třeba dělali nějaký ještě více jazyčný web, myslete na to, nastudujte si místní pravidla, protože se to může prostě lišit. Jo? Například se sází mezery tam, kde se v Česku nesází. Jo? Se závorkama, možná s uvozovkama. Jsou prostě v některých jazycích fakt divnosti. Jo? Ale je to prostě zase daný tím, že tam je nějaká historie a mělo to nějaký vývoj. Jo? Takže ty lidi jsou tam na to zvyklí a ten text jim bude působit vlastně cize, nepříjemně, protože byste to třeba vysázeli tak, jako byste to vysázeli v češtině. Tak, samozřejmě všechny pravidla jdou porušit, pokud víte, co děláte, jo? Pokud to má nějaký záměr. Ale výchozí stav je, že berte to, že vy jste tady 20-30 let a tady ta věc se vyvíjí 600 skoro. Jo? Takže jako je tam potřeba trošku respektu, aspoň pokud nejste borci.
Tak, ta čitelnost je strašně důležitá v takových těch z těch jeho důvodů. Znamená, pokud něco čitelnější, dá se to rychleji číst, jo. Celkem jasný. Menší chybovost, typicky velmi důležitý v kontextech typu účetnictví nebo zadávání dat obecně. Jo? Tam třeba rozlišit nulu a velký O může být prostě klíčový. Jo? Samozřejmě třeba validujete, ale víte asi, co tím chci říct. Menší únava čtenáře zase. Dočte si článek a půjde si kliknout na ten další, že jo? Typicky iDnes a spol, ty z toho mají prostě biznis, že ty lidi prostě se dívají na ty články, že jo? Měří si, platí si podle toho reklamy pořád, i když je to nesmysl, ale prostě je to tak. Takže to jsou ty důvody. Písmo pro mě, nebo možná začíná někde u znaku. Znak musí být vidět. Aby byl čitelný, tak musí být vidět. Takže měl by být kontrastní, jo? Tam je kontrastní napsáno, kdo to nevidíte náhodou. Pak kontrastní, tohle taky ještě není kontrastní. Tohle je sice černá, to je 100% černá na bílém pozadí, ale je to tak tenký řez písma, že při troše smůly to prostě taky nepřečtete. Myslete na to, když vlastně nahrazujete, když máte substituce, když máte prostě postupně ty fonty, myslete na to, jak to bude vypadat, jo, ty jednotlivý, jo, že třeba fakt se někomu nenačte ten první font z nějakého důvodu. Tohle je teď hrozně jako módní a populární. Jo? Musí to být fakt dobře udělaný, dostatečně velký. Jo? Nevadí ten tenký řez, ale musí být velký. Jo? A nesmí být pro Boha jako světle šedou, jako ten nad tím. Tak, musí to být dost velký. Kdo to nepřečte zase? Velký. Jo? Je to jednoduchý, vždycky myslete o několik stupňů dál, protože jak na webu nevíme, na jakým zařízení to budu číst, v jaký velikosti, jakým světle, jak vyšeptaný mám displej, prostě jak špatně vidím třeba. Jo? Spousta z nás špatně vidí. Tak myslete na to, že ta velikost prostě pomůže. Jo? Jako mám pocit, že to nikdy nemůže být moc velký. Nevím, jak esteticky, ale z pohledu čitelnosti prostě to musí být opravdu pak extrémní, že nemáte dost slov. No a měl by to být taky rozpoznatelný ten znak. Jo? Protože máte takovýhle písmo a nemusíte si být vůbec jistý potom, co to vlastně je. Takže to je samozřejmě horší čitelnost, když použijete nějaký úchylný písmo. Můžete ho použít, pardon, historický nebo historizující, ale klidně ho použijte, ale použijte ho třeba jenom na nadpisy nebo na něco prostě, co chcete vypíchnout. Když tímhle tím vysázíte celý text, tak si to nepřečte vůbec nikdo. Jo, jako, tak. Možná někdo, kdo pamatuje těch 567 let, tak by... Tak, správní znaky. Teď tady budu opakovat, ale opakování je matka moudrosti. Tak, jo, tady, já jsem to udělal svoje písem, kde to je dobře vidět, jo. Ale když pak máte to v oko, tak to snad, myslím, že i vy to vidíte už dneska, když je to třeba Arialem, tak rozlišíte jako nulu a velký O. O je většinou širší, že jo, ta nula je. Takže tohle jsou chyby, mimochodem, které dělají často uživatelé. Myslel jsem si, že to je kvůli psacím strojům a pak jsem zjistil, že vlastně velký O, když píšete, tak když zmáčnete ten shift, tak ono hned nad tím je ta nula, jo? Pokud nepíšete na numerický klávesnek, že se to často stane i překlepem, ale jsou samozřejmě lidi, kteří jsou zvyklí na psací stroje a tam to bylo fakt stejný. Zase, jo, L není velký I, jo? Oblíbený překlep. Teď bude morzeovka, už to tady trošku načal. Tak, co je tohle? Já vím, že... Chce někdo říct? Chcete se účastnit? Nebo to mám říkat? Já jsem si to... Tak tohle je hyphen minus, já nevím, jak se to vlastně jmenuje česky. To je ten znak, který napíšete na klávesnici, když zmáčknete tu čárku odrovnou. Neexistovalo typograficky. Jo? Dokud nebyly počítače, to je jedna ze specifik počítačů. Když počítače začaly, tak víte co, měli málo těch bitů a tak potřebovali jako to... tu typografii trošku ořezat, taky ořezali tímhle způsobem a do dneška to máme. To je ten znak, který se používá normálně jako pomlčka na všecko. Jo? Tak to je hyphen minus. Mimochodem tohle je font, který to rozlišuje. Ve spoustě fontů to vypadá stejně a není to asi náhoda. Pravděpodobně se snaží zabránit tomu, aby i když tam lidi napíšou blbej znak, tak aby to blbě vypadalo. Ale to si ukážem. Tohle je spojovník. Tohle je opravdu spojovník, tímhle se spojuje neboli a tak dále. To už tady bylo. Tohle je pomlčka. Tohle je N pomlčka, tohle je M pomlčka. Ta se používá třeba i na citáty. Jo? Je to méně obvyklý, může to být právě hezký na takových těch typověcech, co ukazoval, že nedáváte citát do úvozovek, ale dáte ho mezi tyhle ty dvě M pomlčky. Ty jsou vlastně jakoby teoreticky původně, ne v každém písmu je to tak. V šířce písmena M jako máma a samozřejmě to už je v šířce písmena N, jo, jako nána. Teď mi bylo super rozumět.
Tohle už je vodorovná čára, to je úplně strašně dlouhá. To už je spíš nějaký vyznačovací prvek, nebo v angličtině se s tím myslím, taky ještě dělají ty citáty. Tohle. Já jsem o jednu dál. No a tohle je mínus, to už tady Skákala ukazoval. Já jsem se tam schválně přidal i to plus, aby právě bylo vidět, že je to zarovnaný. Jinak tohle je nějaký Warnock, myslím, od Adobe, tohle je od Adobe Myriad. Jak vidíte, už se nám tady ty pomlčky a tak nějak jako neliší ani vejškově. Jo? Tady vidíte, že i ta vejška se mění prostě podle toho, co je to za znak. Tohle je Trebuchet. Fonť, ten už na to kašle, mám pocit ještě víc. Ten je hnusný. No, tři tečky zase, nejsou žádný tři tečky, jo. Sázej výpustku, mimochodem, i když je tamhle jsou blbě tři tečky, když píšete před citátem, tady je mezera a tady není, jo. Esteticky by líp vypadalo, by tam byla, jo, když už je to tohle hnusný. Tohle se dá řešit, jo, dá se to řešit, kromě toho, že to napíšete, ve Windows jsou takový ty kouzelní alt zkratky, jo, kdo tady na Windows ještě? Jeden, dva, dobře, půlka. Tak je to vždycky alt a nula třeba 133, jo, je ta, najdete si tabulku, je to snadný, nemusíte to půl roku hledat, jo, Windows, uživatelsky přátelské. Přátelsky uživatelské a tak dále. Takže Alt 0133, samozřejmě pak jsou mimochodem na Mac ještě nějaký trik, že si to namapujete, to jsem taky jako custom, jo, že když to často píšete. Samozřejmě třeba Word to nahrazuje, když píšete text ve Wordu, takže paradoxně často dostanete správně od uživatele nebo od klienta text, který vlastně to má správně, aniž by ten klient vůbec tušil, že existuje takovej znak. A pak se to dá nahrazovat automaticky, k tomu se ještě dostanu. Jo, asi znáte Texy, tam vlastně je takový typografický modul a ten se tyhle ty věci snaží detekovat, zrovna ty tři tečky jsou poměrně snadný k detekci, takže krásně nahradí tím znakem a vy to nemusíte řešit. Tak, uvozovky. Zase jsme u těch pravidel. Tohle nejsou uvozovky, jo? To jsou nějaký stopy, nebo možná ani to ne. Jako do kódu, do programování samozřejmě, super. Jo? Tohle jsou anglický, tady se dostávám trošku k té angličtině, takhle se to píše 69, když potřebujete vnořovat, tak můžete vnořit tady těma čertíkama, těma jednoduchýma, kupř. Já se tomu radši vyhýbám stejně. České vozovky jsou naopak, 96, všimněte si tady takového triku, tohle je čárka, tohle je uvozovka, jo. Zase. Trošku jiný znak. Zase třeba u bezpadkových písem budou ty znaky třeba podobnější, budou se hůř odlišovat. To neznamená, že nemáte vysázet dobře. Jo? I když to jako není vidět, i když ta pomlčka je stejná. Je dobrý to vysázet dobře, protože vy nevíte, kde se ten text ještě objeví, v jaký podobě, v jakým písmu. Jo? Je to web a i když vy ho máte, jakože tam máte webové fonty, blabla, tak prostě za rok oni to přehodějí nebo za dva a ty texty tam budou a prostě když budou správnýma znakama, tak to bude dobře, že jo? Jo? Jo, ještě apostrofy, ty se k tomu blížej. Tohle je apostrof, to už tady bylo. On tohle je takzvaný z psacího stroje apostrof, jo? Jakože když tam byl ten, ale fakt to nepoužívejte. Jo? Mimochodem pomáhá to, pokud děláte vícejazyční aplikace a máte překladové stringy, tak je nemusíte escapeovat, protože tohle musíte escapenout. To je fakt ten znak, ta jednoduchá uvozovka, co máte. Tohle to nemusíte escapeovat, takže to trošku i trik na to, že si ušetříte jako escapeování v těch překladových stringách, pokud teda víte, o čem mluvím. Krátu bylo, to bylo, já to přeskočím. Zase, jo, jak k tomu ještě dojdu, ale dá se to napsat více způsobama. Na Windows se to dá napsat Alt-Control a většinou to na té klávesnici máte. A já to tady nemám, ale dělám to z hlavy, je to tam vpravo někde nahoře vedle Enteru. A stejně tak to děleno pěkný takový to, že to není lomítko. Jak je napsat, tak už jsme tam. Můžete použít entitu, jo? Buď slovní nebo číselnou, zrovna to krát je times třeba, takže to se pamatuje dobře. Nemusíte to pak hledat na klávesnici, jo? To je výhoda proti grafikům, který my si to v tom kódu napíšem. Že jo? Pak jsou mapy znaků, všimněte si správně použitých uvozovek. Mapy znaků, klasicky buď ve Windows, nebo moje oblíbené copy-paste charakter.com, je to strašně dlouhý, ale je tam spousta znaků, dají se trošku vyhledávat i podle nějakých skupin a tak, takže tam a najdete tam i sněhuláky a všechny tyhle ty hovínko, že jo, a všechny ty, no.
Windows jsem říkal zase, jo, alt číslo je super, super věc, většina těch kódů existuje. Třeba český vozovky se píšou v pohodě, protože je to alt 0132 a pak takhle projedete tou numerickou klávesnicí nahoru a máte tu druhou vozovku, takže to je luxusní. Jsou ty znaky takhle pod sebou, jo, takže některý fakt se dají dobře pamatovat. MacOS, tam jsou různý zkratky nějaký, mám pocit, že to záleží, nevím, na náladě zrovna v Cupertina, nevím. Ne, nic proti Macům samozřejmě, jsou to krásný stroje, ale psát bych na tom nechtěl. Tam spíš použijte ty mapy znaků třeba, jo. Ale ještě vám tam pak na konci mám v odkazech i odkaz právě na stránku, kde vlastně tyhle ty nejčastější typografické znaky jsou a jsou tam i ty Macovský trojhmaty, čtyřhmaty a tak. Jo, ještě mám něco. Jo, tak, to už tady taky padlo, jenom taková ještě ta typografie. Má krásnou, to jak je to těch 567 let, jo, tak to má nádherný slova, jo, krásný, někdy vznikly z latiny a tak, ale jsou hodně třeba počištěný, protože my máme jako velkou tradici, v tom nás se knížky tiskly, že jo, taky pálili a tak, ale i tiskly. A jsou to nádherný slova, je tam spousta zvláštních slov, mně se líbí už jenom to názvosloví, jo, takže kdo jste ten třetí level, jo, tak do toho. A tohle se hodí, ono velká písmena, já říkám vždycky jak velký, takhle nebo takhle velký, jo. Verzálky se to jmenuje, nebo majuskule, ale asi verzálky můžete slyšet, jo. Nebo nemůžete, ale měli byste to šířit, že se to tak jmenuje, jo. Tak to je tohle, to už je ono, tam už nic jako to. V CSS-ku, k tomu řeknu zase specifikum webový, tímto způsobem, prosím, nepište to. Žádný caps lock a namlátí to tam. Žádný filtry, který dají upper, jo. V žádném případě. Fuj, fuj, fuj. Proč? No, protože když nic jiného, tak je to slušnost vůči slepcům, který prostě tam to přijde a teď mu to bude říkat. V, E, R, Z, A, L. Jo, už mi rozumíte. Ono totiž si myslí, že jsou to zkratky. Jo, když to na to, tak to samozřejmě napište. Na to. Jo? Ale tohle to prosím pěkně napište, jak se má. Zase nevíte i dál, kam ten text půjde. Jo? Za 2 roky se změní design, nadpisy najednou nebudou verzálkama, jako já mám tady na tom, jako já mám tady v té prezentaci. Jo? A bude to pořád fungovat, bude to pořád správně. Takže vždycky přes text transform uppercase, krásně to funguje, že jo, tak dále, není problém. Mínusky. Mimochodem, uppercase, lowercase, to je zase z anglický typografie, kde je vlastně tam opravdu fyzicky ten sazeč, já jsem si to někdy viděl, a on tam měl písmenka v takových šuplíkách. Jo? Vždycky potřeba nějaký písmenko, jak si ho vyndal. Jo? To nebylo jako, že ho zmáčknul, nebo ho půl roku hledal. Prostě šel do šuplíku a tam bylo. A nebo si ho musel jít vyrobit. A ten uppercase, ten vlastně byl nahoře. Jo? To byl fakt case, šuplík. Kam to bylo, takže proto se to tak jmenuje, tak se vám to třeba bude líp pamatovat teďko. Existuje tohle, jo, v CSS-ku, tak já bych řekl nepoužívat, tam to teda dejte, jo, ten nějaký filtr někde na straně serveru, protože není důvod to psát a zase těm chudákům to bude pravděpodobně číst blbě, nebo kdo ví, ale nechcete. Lidi většinou říkají, když chtějí říct velký písmena a nechtějí to říct jako takhle jako laicky ze základní školy, tak řeknu kapitálky, protože to viděli napsané někde ve Wordu pravděpodobně a zní to jako kapitál, ale to je odvozený. Tohle jsou jako kapitálky, ale všimněte si jedné věci. Mají jinak tlustý ty tahy. Jo, ten duktus je špatně, protože prostě to vypadá, jako kdyby to někdo psal dvěma štětcema, protože písmo se, že ho buď psal, jakože píše štětcem, nebo se seká s nějakým dlátkem, tady to spíš nějaký dlátko, nebo vyřezává nějakým dlátem do dřeva. Tyhle ty jsou špatně. Ty jsem udělal takhle. Já jsem dal pen na to druhý a zmenšil jsem to prostě, jo. To by samozřejmě zbytečná práce taky, to by se nikomu dělat ani nechtělo, je to naštěstí blbě. Tohle vypadá líp, všimněte si tak, a vypadá to líp jenom proto, protože tyhle písmenka jsou prostě větší, jo, ale pořád ten tah je tenčí, pořád je to světlejší, jo. Písmo má barvu, písmo má, i když je černý, tak má barvu, má prostě to, kolik je toho písma na té, řekněme, bílé ploše. A tady to je prostě jako tenčí. A kapitálky se používají, na webu moc nepoužívají, možná je to trošku škoda. Je to takový jako méně obvyklý. Typicky třeba v sazbě se používají na třeba na díla, jo? Třeba název díla nebo takovýhle věci, na vyznačování, tam, kde by se možná použila kurzíva. Vypadá to zajímavě, vypadá to často luxusně, takže na nějakým jako webu pěkným by se to dalo použít. Ale ani tohle není dobrá cesta z pohledu vzhledu, jo? Bude to tam vypadat tenčí. To je tohle, font variant small caps, jo?
jako je to laciný. Je to laciný, protože ten prodíč opravdu jenom zmenší ty a nemusíte dělat tohle. Tohle je skutečně u tohohle písma od Františka Štorma, tohle jsou skutečně kapitálky, tak jak mají vypadat v tom písmu, tak jak je ten typograf navrch. Jo? Takhle to vypadá. Jo, pořád i tohle to písmeno, přestože je na výšku menší, tak vidíte, že má tlustší ten tah. Víc to odpovídá tomuhle. Ta barevnost prostě je daná. Jinak si všimněte i toho vykřičníku, že je prostě větší, než by se to udělalo nějakým takovýmhle trikem divným. Takže prostě jediná správná cesta je načíst další řez písma, což všichni víte, že zase není dobrý z pohledu rychlosti načítání a tak dále a tak dále. Ale pokud už to chcete dělat hezky a luxusně, tak to udělejte prosím takhle. Jo, to je jediná správná cesta. Tak, už jsme u znaku byli, tak můžeme slova. Máme znaky. Tohle je úplná uchylárna typografická. Tohle je mimochodem Chrome, ten prohlížeč, to jste si možná někteří poznali. Kdo tady zná Chrome? Ostatní spí? Dobře, je to špatný. Pro lepší čitelnost, zvlášť ve velkých velikostech, tady u toho písma to ještě nevypadá tak špatně, jo? Ani u jednoho z nich, ale někdy se tam prostě do té tečky to dostane, je to hnusný. Takže historicky vzniklo něco, čemu se říká ligatury neboli slitky, vidíte, jak to funguje tam vpravo, když prostě se za sebou dá třeba FI, tak se z toho udělá takový jeden znak, který už nemá tu tečku třeba. Jo? Protože ta tečka je jakoby v tom obloučku nahoře. Už to funguje v prohlížečích. Dá se to, v Chromu se to dá zapnout samozřejmě přes nějaký prefix tečko, ale už tohle to funguje. Když to zapnete, tak třeba hezký je to na nadpisy. Jo? Zase, musí to umět ten font. Když to ten font v sobě nemá, ty slitky, tak máte smůlu. Další věc může být možná ořezaný taky o ty slitky, takže si to chce vyzkoušet, že napíšete si fifl a ono vám to, ono uvidíte, jestli to jde. Naopak Firefox to dělá automaticky, nebo aspoň tak, jak já jsem to zkoušel. Jo? Nemám to jako z nějakých velkých zdrojů, ale ze svého pokusování. Je to jen taková zase už libůstka, je to hezký přesně na takových těch čistěnkejch webích, jak webech bych to třeba udělal, jo? Zvlášť, že to má vypadat takhle u těch. No, hezký je to. Pochválím si. Jednoznakový předložky, nejjednodušší věc řešení, NBSP, jo. Zase je dobrý, když na to máte nějaký skript, typicky to texty to řeší. Pokud jste v PHPku, je to nejjednodušší. Pokud třeba to ani nemáte do PHPku rozběhaný, chcete si někde rozbíhat texty, tak já dělám to, když takhle potřebuji rychle upravit nějaký text, tak když už ho mám jako napsaný v tom kódu, tak si ho skopíruju klidně s tagama a vrazím ho na texty info, dáte prostě demo a tam si to vrazíte a do nějaký dílky vám to udělá krásně, takže můžete jako to používat. A jestli si to David Grudl ukládá, tak už tam má ode mě pěknou knihovnu teda. Pak jsem chtěl ukázat datum. Datum se sází s mezerou. Na rozdíl oproti běžnému přesvědčení, že tam mezera nepatří, tak tam patří. Bohužel tenká, ale jo, a teda to na tom webu asi zapomenem a dáváme tam nedělitelnou, aby se to nelámalo zbytečně. Tak, tisíce. To je taková legrácka, jo. Líp se to čte, když jsou dlouhý čísla. Jasně si vidíte řád, jo. Tady všichni ví, že to je trilion, biliarda, já nevím, to je jedno. Takže nejjednoduše tam dát NBSP, to je taky výchozí stav u většiny z nějakých filtrů a podobně, který to na backendu dělají. Správně by tam měla být ale tenká mezera. Vidíte ten rozdíl? Jo? Kdo ho nevidí, tak jde domů, to je zbytečný dál, co budu říkat. A nebo počká na pizzu, jo, vzadu. Tak. No, to je jako dobrý, jo. FinSpace, tuším, funguje, jo, ta funguje dobře. Má jeden problém, ona se zalomí. Když tohle bude v uším sloupečku nebo na konci řádku, tak se to zalomí jako každá jiná mezera, jo, protože je to jenom mezera. Takže správně je 8239, to zní jako ze Star Treku taková ta rasa těch zlejch těch, ale je to nedělitelná tenká mezera. Má jeden háček, pokud vás ještě zajímají lidi s XPčkama. Koho zajímají lidi s XPčkama? No, takže můžeme používat. Tak tam ten znak zobrazí takový čtvereček, jo, což není moc dobrý fallback. Jo, tam to nefunguje, bohužel. Nevím proč. Možná s nějakým fontem, custom, načtený. A prostě tolik času jsem tomu nedával, jsou to XPčka už dneska, že jo. Na to jsem, jo, a ještě to má, tyhle všechny způsoby jsou dobře, jsou jako docela dobrý. V klasické typografii jako je jedno, jak tu mezeru tam docílíte. V podstatě je to jenom o nějaký udržovatelnosti, případně při nějakých dalších dotiscích třeba, nebo úpravách toho nějakého InDesignu, nebo v čem se to dneska sází. Ale na webu nás zajímají ještě další věci, jo, protože text se třeba kopíruje, čísla se kopírují. A upřímně, to číslo není 1, 3, 0, ale je to nějaká ta bimbiliarda, jo. A
Tak mám takové svoje řešení, které samozřejmě nechcete psát ručně. Jo? Zase se baví o tom, že to třeba dáte jako do toho filtru, samozřejmě může to mít jako třídu, jo? Pro boha. Jo? Já jsem to tady napsal inline, aby to bylo jasný. Prostě místo té mezery tam dáte tohle. Je to jednoduchý, mimo jiné, to je ten třetí způsob, můžete si to nastavit. Jedna z výhod je, že to, no, nebo nevýhodno, že to mezi těma fontama pak vypadá stejně, ať máte jakýkoliv. Ale jde o tohle, prostě si tam dáte tohle a když to někdo skopíruje, tak má číslo v kuse. Jo? Což leckdy může opravdu být důležitý. Mnohem důležitější, než jak to třeba se to čte, protože třeba to často kopírují lidi. Tak, ještě tu mám nějaký sázení jednotek, kačky, jo, nebo sp, jo, bacha, jo. Tak korna v tomhle případě nepatří za to. Hnusný, co? Teda divný, co? No, já nevím, ale je to tak. Aspoň to psali v chytrý knížce, kterou odkážu nakonec. To samý, v podstatě takhle je to jakoby správně, ale samozřejmě vy to tam v e-shopu stejně dáte stejně. Jo. Tady přesně se dostáváme k tomu, že třeba udělat tohle, aby se to jednou zobrazovalo takhle a jednou takhle, aby tam třeba nebyly zbytečný ty nuly, když už není potřeba, aby tam byly. Nějakým, jo, že je to zbytečné, aby tam bylo 250,00. Je to jednodušší takhle nakódovat většinou. Tak kdybyste tam měli ještě dělat i fíček nějaký, že jestli to má desetiny, tak to klčedej sem, jestli to nemá desetiny, tak to klčedej za to. Je to jako možná správně, ale už je to z té kategorie 3, prostě typogeek, pravděpodobně je to zbytečný, jo? Jako nikomu to oči neutrhne. Chtěl jsem upozornit na druhou, na třetí, na první, to teda taky je, ale to se nepíše, že jo. To je znak, jo? Je zbytečný dávat sub. Jo, sub, no supa prostě nedávat, jo, protože ten sub vám rozbije řádkování většinou, on je moc vysoko, jo, je na to krásný znak, který v tom fontu je, takže to můžete ve většině fontů. K těm jinak speciálním znakům i k těm krát na webu, on tady ještě, o tom asi ještě bude mluvit o písmech Petr Grochal, jestli to říkám dobře, tak nezapomeňte embedovat do těch fontů, pokud děláte subsety, tak nezapomínejte, aby tam ty znaky fakt byly, jo. Klasické ještě znáte, kdo to zná, procentní, všichni to znají. Tohle znamená 50% a tohle se čte 100%. Jo, je to rozdíl, oboje je dobře, ale každý znamená něco jiného. Nadpisy, viděl jsem psát na nadpisem tečku, jo, tak to je fakt jako zase hrubka, o stupeň dolů z diktátu. Odstavce, jsem dlouhej. Na webu, když sázíte knížku a máte to v tom InDesignu, tak můžete dát zarovnání do bloku. To je super, protože ten InDesign na to má strašně složitý a dokonalý algoritmy, který má ten text udělá hezký. Ještě mu občas musíte pomoct, ale udělá ho hezký. Když to zkusíte do bloku na webu, tak to dopadne takhle. To je fujka. Jo? A může to dopadnout ještě mnohem hůř. Tady je to ještě docela jako štěstí. Takže je to samozřejmě můj názor, ale Skákala mi to taky potvrdil. Prosím vás na webu, pokud si s tím nepohrajete nějak ručně, sázejte na prapor, sázejte doleva. Jo, tohle zarovnání málo kdy vypadá dobře ve webovém textu. Jo, takže sázejte doleva, je to prostě omezení těch prohlížečů, nedá se nic dělat. Co tomu pomáhá, aby se to tak hnusně jako nezalamovalo? Tady vidíte, tady není nic, je tam zase nějaká díra hnusná. Dělení slov. Dělení slov v prohlížeči v podstatě jakoby není, nebylo. Nově začíná fungovat tato CSS vlastnost, hyphens auto, samozřejmě se nějaký prefixy a blabla, která funguje v případě, že máte správně nastavený jazyk dokumentu a že ten prohlížeč zrovna má na to slovník. Jo? Bavíme se samozřejmě o moderních prohlížečích nebo IEčku nebo nějakým starým Firefoxu. Jak vidíte, tak mi to tady je, teď mi to tady nezalomilo, protože to je jiný rozlišení. A to je jedno, zalomilo by, kdyby se to myslelo, že to je potřeba. Jak vidíte, není to zrovna dobrý, tamhle má rozdělit hrozniše úplně v pohodě. Třetí možnost, taková zlá nebo nepohodlná, zase ji řeší trošku texty automaticky, je vložit tam entitu shy, která říká, tady to můžeš rozdělit, pokud bude potřeba. Já ti říkám natvrdo, že tady to můžeš rozdělit. Jo? Já jsem jich tam pár nasekal, takže se to tam asi dvakrát zalomilo. Možná i správně, ono to má taky nějaké své pravidla. Zase někde, kde ten text je hodně důležitý, můžete to buď udělat ručně, nebo tam prostě použít jako nějaký texty, který se tam aspoň nějaký ty u těch delších slov prostě nahází. Pokusí detekovat slabiky a pak to. Těch pravidel ještě trošku víc, ale jdeme dál.
Odstavce má jenom dvě možnosti, takzvaně, jo, úplně trapně. Buď neděláte teda žádný rozlišení odstavců a sekáte jeden za druhým, anebo odsadíte první řádek, což je, aha, nemám to tu, tak, ale vy to víte, že jo, text indent vlastnost, jo, on se většinou používá v nějakých hecích, ale vlastně původně na tohle. A pak neděláte vodorovnou mezeru mezi odstavcema. Druhá varianta na webu opět já bych doporučil je dávat mezi odstavce mezeru, pokud už chcete dávat mezeru, protože, ale chcete. Tak viděli jste krásný, využijte, plejtvejte. Tak zase vypadá to spíš líp, protože třeba vidíte, že na tom prvním odstavci se to tak zalomí, že to vypadá, že to nějak vycentrovat, prostě úplně divná ta kresba. Tak, proklad řádkování znáte jako line height, nahrubo pod jedničku nedávat, protože většina těch fontů pak začne do sebe různě lézt a ten font na to není stavěný nepočítá se s tím. A kolem dvojky už to bývá hodně extrémní. Zase, když to má nějaká hezká grafika, tak se to dá, když vám, jo. Ale myslete na to. Já ještě připomenu, záleží to na písmu taky trošku a myslete u nadpisu na to. Jo. Často nadpisy vycházejí na jeden řádek, pak se to náhodou někde protáhne a tam to může být ošklivý, nehezký, když je tam moc velká díra mezi tím. Ještě jsem zapomněl říct, to je taková typická, proč to říkáme kodérům? To má přece řešit grafik, ne? Nebo ne? No, protože samozřejmě má to řešit grafik, ale nemůže, často to neřeší, neumí, nezná a nakonec je to na kom, na kodérovi, aby to udělal hezký. Jo? Takže je dobrý, když tohle to znáte, to je ta motivace. Vdovy, siroci přeskakuju, najdete si na internetu, řeší se pouze v tiskových stylech na webu v podstatě. Webový specifika. Nemáte tu sazbu pod kontrolou, už jsem to tady opakoval. Hodně, nikdy nevíte, kde ten text úplně skončí, v jak širokém zařízení to bude, jo? Jako nějaký breakpointy jsou hezký, ale. Někdo si zvětší písmo a nezoomuje celý text, pořád to funguje. Nebo má nastavený ve Windows, se dá nastavit větší písmo a pak se zvětšuje jenom ten vnitřek a tak dále. Odkazy, to je novinka, tu před 567 lety svým působem měli, ale nedělali je takhle, neměli klikací odkazy. Takže odkazy jsou novinka, klasicky platí, já to zopakuju. Nepodtrhávat, co není odkaz. A ne, samozřejmě nemusíte podtrhávat všechny odkazy. Jo, když je jasný, že to je odkaz, nemusí se podtrhávat. Ale nepodtrhávejte nikdy nic, co není odkaz. Mimochodem zase v klasické typografii podtrhnutí je většinou vnímaný, aspoň jak to tak říkali lidi, co mají vkus na rozdíl ode mě, že to vlastně je jako něco fujka. Jo, ne, nechcete. Jo, to se dělalo hodně na psacích strojích, protože tam nebyla jiná možnost, jak to vyznačit. Jo, kromě přepnutí na červenou pásku. Kopírování textu, zase něco, co neexistovalo. Už jsem to tady zmiňoval kvůli těm číslům a kvůli dalším věcem, kdy se to prostě, když to skopírujete, asi všichni znáte selection, nezapomeňte ji nastylovat, aby se to hezky lidem kopírovalo. Myslete taky na to, že část lidí si označuje text, když pak už je to trošku chyba, jak je to vysázený, označuje text, že se jim to líp čte. Jo? Když je moc nějaký špatně čitelný text, třeba že jsou ty řádky blízko, daleko, já nevím co, dlouhý, krátký moc, tak si označují text vlastně a tím si pomáhají udržet oko tam, kde je. Tiskový styly jsou asi jasný, jsou tam právě ty specifika, které jsou z klasické typografie, takže zase doporučuji klidně si přečíst i něco o jakoby klasické typografii, která by vás jako nezajímala, třeba to, aby vám právě ty vdovy a siroci nevznikaly, to znamená, abyste neměli třeba odstavec, jako jeden řádek z odstavce na jedné stránce a pak to bylo zalomený na další, aspoň na hrubo. A ono to jde to v tom CSS-ku řešit, ne moc pěkně, ale jde to. Tak. Teďko ještě je to reálný svět, jo. Zdrojem textu může být kodér, jo. To jste teďko strašně poučený, všichni jste teď jako budete namachrovaný, dostudujete si ty věci, co jsem tady nemohl stihnout říct a všichni to budete dělat krásně, jo. Jako budete na to mít nástroje, všecko, to je super. Pak může ten kodér to pořád ještě vlastně mít pod kontrolou, když to dělá ze strukturovaných dat. To je pořád ještě dobrý, to znamená, že máte v e-shopu cenu jako číslo uloženou a pak máte něco dalšího, že to není prostě úplně rich text. Tam si s tím zase můžete vyhrát, můžete tam do té šablony napsat prostě NBSP nebo nahradit mezery za tenkou nedělitelnou mezeru třeba, jo, když už kašlete na ty XPčka. Ještě horší varianta je, že vám tam někdo píše jakoby rich text. Když je to v tomhletom, to znamená typicky wiki syntaxe, texty, markdown, rest, jo, tak pořád ještě tam nemůže tolik naprasit a máte to relativně pod kontrolou a můžete to, řekněme, ještě potom nějak parsnout. Už se to dělá blbě, pak samozřejmě to je peklo, to nebudeme ani, to je jasný, jo, tam prostě narvou. Samozřejmě platí u WYSIWYGu, obecně to znáte zase, omezit a případně před ukládáním odfiltrovat nějaký čuňačiny, jo, třeba i jako server side. To je všechno pěkný, ale prostě často to skončí na tom, že vám to prostě tam ty nějaký uživatelé
třeba editoři, redaktoři nějakého redakčního systému píšou. Tam je potřeba vzdělávat. Jo? Jde to, dře to, není to 100%, nečekejte výsledek, ale postupuje asi takhle, motivace, jo? Tam jim něco vysvětlíte, vymyslíte si třeba, že to je dobrý pro SEO, jo? Nebo že to dělá šéfovi radost, nebo já nevím, co prostě bude fungovat. Jo? Můžete samozřejmě argumentovat podobně, jako já jsem vám říkal, proč máte řešit tyhle věci, protože jsou to, řekněme, pravidla, které mají tenhle ten historický smysl a tak dále. Pak jim musíte dát informace, jak to mají dělat, jo? Mimochodem, nechtějte po nich jakože úplně jako ty všechny pomlčky úplně a tak, jo? To spíš dělíte automaticky. Ale když už to musí jako zadávat ručně, tak taky musíte dát někde ty informace, pokud možno kondenzovaně. Mám tam pak ukázku i na české Wikipedii, třeba jsou jako je prostě stránka, kde je vysvětleno, jak se má typograficky správně psát. Jako, jo? Takže tohle je dobrý, já jsem to dělal třeba ve formě článku, který nebyl publikovaný, tak jsem tam vlastně pro ty jejich konkrétní podmínky vlastně ukázal ty věci, jak je mají dělat. Prostě často to můžete pak skopírovat, jenom maximálně upravit a šíříte jako typografické dobro světem, jo? Což je určitě záslužný. A třetí věc je kontrola. Je dobrý, když buď vy nebo někdo, kdo třeba tomu jako rozumí třeba z té redakce nebo z týmu nějakých zadavatelů textů, tak když je to schopný aspoň občas kontrolovat, třeba jako říkáte, jo, a tady si ještě zapomněl, tak příště, jo, jako jde to, jo. Hotovo. Mám tady dvě knížečky, klasický úplně typomanuál od Berana, ty praktická typografie, zase v milionech nějakých těch, pak jsou tu nějaký anglický. A ještě jsem zapomněl připomenout, že ten kontrast, jak jsem tam měl ten hnusně šedý text, hezky, ale nečitelně, tak na to jsou i algoritmy. Nejde jim věřit úplně jako bezmyšlenkovitě, ale dobrý na ně myslet, vědět o nich. Jsou na to nástroje, linky máte, linky budou prostě někde ke stažení, až někdo napíše report z týhle. Tak, jo, a moje oblíbené, je to jen frontend, všimněte si, znak TM je vysázený jako znakem TM, jo, trademark. Je to jen frontend, takže se z toho neposerem, ale když to bude trošku lepší, tak já budu rád. Díky.